95. A finále? 100. 100 tisíc korun. Skvělý. Jsou vaše. Já jsem fajn. 25 tisíc korun. Já vám gratuluju strašně moc. 35, 40, 45. 45 tisíc. Takhle při večeru dobrá zpráva. To jo. 75. 80, 85. Je to tam? 85 tisíc! Vyhráváte 40 tisíc korun! Já! 40 tisíc! 22, 23, 24, 25! Právě jste vyhráli auto! 65, 70 tisíc korun! Co vaše? Za každý výrobek 5 tisíc, čili 35 tisíc korun. 35 tisíc. 80, 85, 90. Máte 90 tisíc korun. Nádherný. 90 tisíc. Takováhle hvězdička umí vydělat hodně peněz. 85 tisíc korun je vaši. To si děláte trochu. Ne. 85 tisíc. Ale to je hezká hromádka. Máte 100 tisíc korun a auto k tomu. Ježišmarja, to není možný. I auto. Mm-hmm. Tak prosím.